Tak dobré ráno, já vás vítám z Itálie. No a máme úplně krásné ubytování a já vám to chci ukázat, než tam bude bordel. Tak vyrážíme na pláž. Do Itálie jsme jeli takhle všichni se ségrou i s rodičema. A protože každý od dovolených chceme něco jiného, tak jsme vybrali ubytování na okraji města Rimini, 2 kilometry od pláže a výletovali jsme po okolí. Takže jsme si užili koupání, Olí se poprvé koupal v moři, ochutnal slanou vodu. Vyzkoušeli jsme celkem 4 pláže. A tohle jsou záběry tak nějak ze všech pláží. Já těch záběrů totiž nemám moc, tak to tady dám takhle všechno dohromady hezky. Opalovali jsme se, hráli jsme si na břehu. Sbírali jsme mušle a kamínky, které jsme si samozřejmě přivezli domů. A myslím, že i děti, i my jsme si dost vyhráli na písku. Stavěli jsme hrady, příkopy a zahrabávali i sami sebe. Říká se, že v Itálii to moře není čistý a je to pravda, protože odpoledne jsme vždycky z vody vylezli takhle a museli jsme to smejívat až ve sprše. Tak teď jsme na cestě do města, vysprchovali jsme se, oblíkli jsme se po koupání a teď se jdeme podívat do města. Prošli jsme se a dali jsme si naší první, a to jsme nevěděli, že i poslední italskou pizzu. Dobré ráno, další den. Teď je 7 hodin. My jsme teda na balkoně, vypadá to, že zatím všichni spí. A my se dneska chystáme jet do centra Rimini. Mysleli jsme si, že to bude v dochozí vzdálenosti, ale autem je to 20 minut. Takže pojedeme do Rimini, do centra, a
chceme se tam projít, chceme se tam podívat i na pláž a potom se odpoledne vykoupat. Olí, to je veliký, bude tvůj, aby jsme měli stejný. Polívku, jo. Ještě nám chybí kdo? Emča. Emča. Ale pozor, jdu chodit po rukách. Pozor, Míšo, chytej. Chytám. Tři, dva, jedna, teď. Teď to hned rozhodně. Jo. Ty si mě zatřeš do nohy. Tři, dva, jedna, teď. Tři, dva, jedna. Mamo! Mamo, hoď to na mámu. Počkej, já zkusím chodit po rukou teď. Ano, chytíš to? Musíš to chytit. Jak jsem tě to učil chytat? Takhle. Holí, takhle. Hoď mi to, já ti to ukážu. Hodíš mi to? Co to dělaj, hoď to na ní, hoď to na mámu. Trefí.
onem. Vedle. Chceš umíče? Umíče si. Dneska už je středa. A my jsme byli... Dneska bylo docela chladno. Večer pršelo? Noci pršelo? Ne, nepršelo. Ne. Dneska ne. Dneska bylo docela chladno prostě. Hodně foukalo a potom vlastně i pršelo. No a tak jsme jeli do San Marina se podívat, takže dneska jsme se vůbec nekoupali. Ale teďkon se jdeme podívat na noční život tady ve městě, protože to jsme ještě neviděli. Ale myslím si, že to úplně žít nebude, nebo nevím. Ale vždycky, když jsme večer, když sedíme večer na tom našem ubytování, tak jakoby slyšíme odsud nějakou hudbu a tak. Takže mě to právě zajímalo. Takže Oliver spal teďkon později. A teďkon teda jdeme s Oliverem se podívat do města. Paní se na nás koukala. Jakože nechce být ve videu. Co tam je? Dinosaurus. Ďuk. Ano, to ještě ty. Mňam. Tak teď najednou děláš mňam. Uzná ti to. Ne. Nikola Barella. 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 Poslední den jsme šli na krásnou pláž, takže to si zaslouží určitě samostatné místo tady v tom videu. Dneska jdeme na nějakou pláž, kterou Míša našel, jakože není to i oficiální pláž, takže jdeme takovou zvláštní cestou. Ale tady ze shora to vypadá krásně. Takže doufám, že to bude stát za to. Nebo vypadá, že to bude stát za to. Aha. Tak uvidíme. Tak jsme došli. Zahrabal.
jsme na cestě domů a naše poslední zastávka jsou Benátky.